Už je tady tn.cz, piču. Když máte potíž s kabelovou televizí, tak poproste nás, kurva. TNCN, vole. Či chceš rozjebat ty piču? Ne, smíš to. Dobře, konec vysílání, ty čupky. Co? Čupky, nevole, čupky. Ne, počkej, tak ne. Jo, mož. Máte možnost. S boxerkou nebo bez. Čo chceš rozjebat, čo podívej se na mě, ty hovně. Čemi? Co? Jdem na ty pisoary a to. Pojď se mnou, pojď.